Tak, vidím, že jsme živě. Já vás vítám, kočky. Těšili jsme se na vás, tedy s Lenkou. Já teda představím sebe, Lucie, business mentorka s přesahem do technikálií, nastavovatel, propojovatel, řešitel a tak dále. A vítám Lenku, takového Děkuji za cestovního pozvání. A Leni, představ se nám. Tak, já děkuji, Lucko, za pozvání. Je to můj první rozhovor, tak doufám, že bude dobrý. Takže já jsem Lenka Bartáková, plánuju, že nám dovolený na míru a všechno to tak propojuju s letectvím. S typy z letectví spíš, abych řekla přesně. No, tak ještě abys řekla, že jsi úplně letec, jako jo, tak jak je Tak pilot. to úplně nejsem, ale je pravda, že vždycky jsem chtěla být letuškou, ale nakonec v plánu sešlo. To když tak Sešlo. můžu říct pak v průběhu rozhovoru, když by to bylo zajímavý. No, tak mě osobně to určitě bude zajímat teda. Dobře. Já jsem na to vždycky byla malá a tlustá a podobně, takže mě nikdy nikdo nechtěl. A jazyky samozřejmě. Tak Leni, řekni nám, co vlastně děláš? Tak, co já vlastně dělám? Já jsem začala letos v březnu, kdy jsem se rozhodla, že si založím firmu na cestování, i když mě od toho strašně moc lidí zrazovalo, že jsem blázen, že je covid a proč teď něco zakládám a ještě na cestování, že jsem prostě jako máčknutá. Dokonce i paní na finančáku, který jsem platila, jo, za založení firmy 1000 korun, mi řekla, že jsem přišla s křížkem po funuse. Takže jsem jí poděkovala za názor, zaplatila jsem jí. A šla jsem radši domů, samozřejmě. Ale plánuju, že nám dovolený na míru bez cestovky. Proč bez cestovky? Protože já cestuju převážně bez cestovky a je to z toho důvodu, že to za prvý vyjde většinou levnějc. Určitý destinace nevycházejí levnějc, tam neplánuju bez cestovky, tam se to samozřejmě klientkám nevyplatí. A je to hlavně proto, že já jsem takový jako hrozně svobodný člověk a nemám ráda, když mi jako na dovolený někdo říká, kolik kde musím být. Takže takový ten typický případ, zažila jsem si to několikrát, že jsme vždycky jezdili s našima s cestovkou, i ze začátku jsme jezdili s přítelem jenom s cestovkou. Takový to, že přijedeš na, nebo přiletíš na to letiště a teď tě všichni nahánějí tam, jo, jo, běž do toho autobusu číslo 3 a teď tam čekáš, než se tam zase dovalí zbytek těch turistů, takže čekáš tu půl hodinu, pak ti někdo chybí, někdo přebývá, někdo je ve špatném autobuse, pak dojedeš na ten hotel, který je 20. v pořadí, když to tak řeknu, takže seš v tom autobuse, než se samozřejmě všichni vylezou z autobusu, než jim řidič vyndá správný kufry. A pak dojedeš na ten hotel, ubytuješ se a delegátka ti nabídne nějakou možnost výletu fakultativní. A taky ráno, že jo, tak chceš někam jet cestovku a zase musíte nejpozději v 8 se nasnídat, protože v 8:30 už tady bude přistavený autobus a odjíždíme. Ale já potřebuju pomalý vstávání. Pomalou na pohodu snídaní, na pohodu si dát pomalou sprchu, nějak se tak jako vypotácet. A tohle je pro mě strašný stres. Takže od té doby jezdím bez cestovky a zařizuju si všechno sama. A ty výlety si vlastně taky plánuju časově podle sebe. Prostě buď si půjčím auto a až budu chtít jet, tak jedu. A nebo si zamluvím nějakého průvodce s autem a taky vím, že dřív jak v 10 dní jsem schopná prostě se vypravit z pokoje, tak ho na 8. neobjednávám. Takže z tohohle důvodu bez cestovky. Je to levnější, člověk zažije víc dobrodružství, víc toho pozná a hlavně je pánem svýho času. No pro mě úplně bylo první to, co jsi řekla jako hned v těch autobusech, jo, a 20. hotel a podobně, takže já vybírám hotel vždycky co nejblíž letišti, abych vystupovala první. A to je důvod třeba, proč já jsem nebyla v Turecku, protože všechno je to od letiště strašně daleko a já Jo. odmítám trávit 3 hodiny v autobuse, jako jo, když už jsem Jo, trávila jo, jo. cestu v letadle. Mě zajímá, Souhlasím. Může to být i pro lidi, kteří neumí ani kváknout žádnou řečí? Hele, zrovna minulý týden jsem měla paní, která mi říká, já bych strašně moc chtěla jet na Bali, na Sri Lanku, ale já prostě neumím anglicky. Já se asi do té situace úplně neumím vžít, protože anglicky umím, ne nějak perfektně, o politice a o ekologii, to už jsem si vyzkoušela si s tebou povídat, nebudu, to ti rozumět nebudu, ale samozřejmě domluvím se, jo, nemám žádný problém s tím, takže se úplně nedokážu do těch lidí vcítit, ale
Já si myslím, že rukama, nohama zvládneš vždycky cokoliv. A hlavně dneska mají všichni smartphony, kde máš prostě offline slovník i ty překladače, že napíšeš něco česky a ono ti to vyplivne text v angličtině, nebo ti to i mluví, že jo, hlasovou zprávu ti to začne, ti to ten text diktovat. Takže já si myslím, že můžeš cestovat bez cestovky, trošku jako mít tu odvahu, že nechci říct jako myslet negativně, co všechno se ti třeba může stát, že neumíš jazyk a nebudeš si ten problém moc vyřešit, ale trošku prostě tý pozitiv. Třeba moje mamka s tátou neumějí anglicky. Ruštinu už dávno zapomněli. A moje máma umí jedinou základní větu v angličtině, kterou se mi naučila, když někam jede. A říkám, mami, když prostě bude problém nebo něco, musíš umět větu. Hello, Wi-Fi password, please. Dejte mi heslo na Wi-Fi. V tu chvíli už se se mnou mami spojíš a já už ti poradím. Takže moje máma cestuje světou Wi-Fi password, please. A hele, pohoda. Pohoda, prostě se připojí na Wi-Fi a když je problém, tak mi píše a jsme samozřejmě v kontaktu, tak to je tak jako pro odlehčení. Ale jo, hele, mám kolem sebe lidi, kteří neumějí anglicky a prostě testujou. A ty, když děláš teda nějaký ty plány na to cestování, tak já jsem viděla, že jsi tam zároveň i nějaká podpora právě, kdyby se třeba něco jako zesralo. Ano, Takže jak ano. funguje tohle, když se fakt něco posere? Heleď, funguje to, nazvala jsem si to SOS služba a já jsem zatím měla jenom jednu klientku, která úplně ne tuhle službu využila, ale ve finále jsem jí řekla, že jí na to jako napasuju, že ona do toho jako zapadala, do tohohle konceptu. Funguje to tak, že ta žena vlastně mi dá datum, nebo respektive ona si u mě většinou nechá naplánovat tu dovolenou a já vidím, že od 1. do 14. října je třeba na Srí Lance a bude chtít využít tu SOS službu, tak já si od 1. prostě do 14. října ukládám její telefon, mám ho, no má to její telefonní číslo, mám v telefonu, mám na ní i WhatsApp uložený všechno a jsem v úvozovkách ve střehu, kdyby ona mi psala nebo volala, že se prostě něco děje, abych jí pomohla. Samozřejmě nevím, jestli má postupem času jakoby smysl si tu službu definovat, kdy mi můžeš volat a kdy už je to pro mě, když to řeknu, je za hranou, co už prostě řešit nechci. Ale dokážu si to představit, že dorazíš do ubytování, nemají pro tebe pokoj, nebo nějaký problém na recepci, jo, nemůžeš se dorozumět, nevíš, jako co po tobě chtějí, takže mi prostě klientka dá telefon, dá mi je prostě na ucho a já to nějakým způsobem jí to prostě přetlumočím, o co jde, vysvětlím jí to. Nebo že ti ulítlo třeba letadlo. Taky se to stává. A nebo že se třeba nevejdeš někde do letadla, to se taky stává. Takže to jsou takový ty pro mě situace, kdy jo, najednou prostě jako musím té klientce pomoct, protože ona samozřejmě neví. Ale teď naposledy jsem třeba měla paní a ta mi prostě psala, že jela s dvouma malýma dětma do Švédska, do Stockholmu a ztratila se mi cestou z metra do ubytování. Prostě mi tam bloudila po Stockholmu a já jí říkám, ty jo, teď seš 250 metrů a ona ne, já prostě tady ty ulice nevidím, já nevím, kam mám jít. Takže jsem musela přes Google Maps samozřejmě navigovat, posílala jsem jí polohu, říkám, hele, prostě běž rovně a pak doprava a seš tam. Takže i takovouhle jakoby službu využila, nebo pak teda dobře dorazila do ubytování, pro změnu se tam nemohla dostat, že nefungoval kód přes ten booking, jo, nebyl tam majitel, takže taky mi psala, hele, je prostě 9:45 večer, dvě malé děti a já se nemůžu dostat do hotelu. No to byl takový barák spíš, dejme tomu. A já říkám, no dobrý, tak máme prostě e-mail a telefon na toho majitele. Říkám, tak můžeme mu zavolat. A říkám, a koukni, jestli se tam nesvítí, teď je to nějaký barák, tam prostě bude víc turistů. No samozřejmě tam byli další lidi. Říkám, bouchej na okna, bouchej na dveře, ať ti někdo přijde otevřít. No, samozřejmě se dobouchala, jo. A různě takovýhle jakoby, situace jsme řešili. Tak to byla taková moje první zkušenost. Ale spíš bych to chtěla do budoucna směřovat na nějaký takový ty větší problémy, že fakt jako problém na letišti, problém na ubytování, něco takového. Uvidíme, co z toho vzejde časem. Jasně, tak to zní dobře. A řekni mě, jak jsi k tomuhle jako vůbec dostala? Ty máš nějakou teda, nevím, jestli vůbec něco takového existuje, nějaká jako letecká škola nebo něco takového? Jo, Nebo mám. nějakou hotelovku, nebo já vůbec netuším. Tak jako co, kde Ne. jsi se k tomu dostala a proč? Hele, já jsem vždycky chtěla být letuškou. A já jsem z Kladna, to je asi prostě 20 kilometrů od Prahy. A narozeně na Praze 6 je střední odborná škola civilního letectví. A já už jsem si v 7. třídě na základce řekla, že tam půjdu, že prostě chci být letuška.
No hele, přijímačky tam, to bylo horší jak na Gimpl pomalu. Jsem si říkala, tyhle, my jsme střední škola a horší podmínky a prostě musela jsem tam třeba projít i přes vstupní pohovor v angličtině, potažmo v druhém jazyku a ještě i koukali na tebe, jak vypadáš. Jako nám bylo 14, chápeš to? 14, 15 a já jsem prostě musela jít na takovýhle pohovor. Teď ti tam dávali průměrné známky a myslím, že do 1,3 průměru si šla bez přijímaček. Já měla 1,33 periodických, nešlo to zaokrouhlit, takže jsem musela na veškerý prostě testy, na všechno. No nakonec jsem se dostala. Takže jsem si vystudovala střední odbornou školu civilního letectví v Praze 6 a chtěla jsem dělat letušku. No a postupem času, jak jsem vlastně už od druháku skočila do toho letiště, když to tak řeknu v rámci praxe, protože jsme vždycky měli 2 dny v týdnu praxi na letišti a střídali se nám pracoviště, takže třeba jeden týden jsme byli na informacích, což byla schůzka pro všechny, protože představ si prostě 15-letýho prostě studenta, studentku, který se bojí kváknout anglicky, že tě posadí na informace v odletový hale, nejhorší místo, kam chodí všichni, když něco nevědí. A ty prostě se bojíš mluvit, že jo? Ale dobrý, jako úplně pro mě to samozřejmě byla jako nejlepší jako škola do života, co se týká angličtiny, prostě sedneš si za tu přepážku a víš, že musíš, když nevíš. Přesně tak, máš tam zaměstnance, který ti samozřejmě pomůže. Ale hele, vorosená jsem vždycky byla, na informacích to bylo něco. A takhle jsme si vlastně procházeli různý pracoviště. A já jsem vždycky chtěla strašně moc dělat letušku. A když to řeknu úplně otevřeně, tak jsem postupem času poznala určité typy cestujících, se kterými jsem musela být v kontaktu dole na zemi a řekla jsem si, že se s nima dobrovolně na palubu letadla nezavřu a nebudu je obsluhovat. No, jasně, to chápu. No, Ale takže počkej, jsem si to rozmyslela. Už, zůstalo? ano, už před maturitou jsem věděla, že lítat nebudu, že už lítat prostě Nelítat ne. nebudu. Ne, Ale ne, ne, zůstala ne. ti ta vášeň, prostě to cestování a tady ty letecky jakoby věci okolo. Ano, hodně kamarádek. Prosím. Takže po maturitě co? Tak už vím, že nebudu letuška a dál? Jsem se rozhodla, že potřebuji jít úplně někam jinam, takže jsem si šla studovat mezinárodní vztahy a Evropskou unii, ale zůstala jsem jako brigádně tenkrát prostě při vysoké škole na letišti a byla jsem právě na check-inu neboli na odbávce, kde vlastně dáváš, že jo, ty zavazadla, kdy tě zaměstnanci odbavujou. Pak jsem ještě dostala na starosti děti, co lítali sami, takže jsem měla na starosti prcky od nějakých 4-5 let, co prostě třeba letěly. Většinou to byly děti, které létali buď to, že měli rozvedený rodiče, jeden žil tady, druhý někde jinde, anebo že to byly děti, které měly třeba tady rodiče a prarodiče v zahraničí, nebo obráceně, takže lítali za babičkou, za dědou. Takže to jsem měla na starosti tyhle ty prcky. Pak jsem přešla na reklamace zavazadel, to bylo oddělení, že když přiletíš a máš prostě roztřískaný kufr, nebo vykradený, anebo ho nemáš, takže jdeš ke mně. A tam to taky občas bylo výživný, no. Ale jako co musím třeba, jako, když to řeknu zase otevřeně a úplně upřímně, tak poměr naštvaných cestujících s poškozeným nebo spožděným zavazadlem vedl jednoznačně pro Čechy. Češi byli vždycky víc naštvaný než turista, který přiletěl na 4 dny do Prahy a neměl kufr. Jo. Přeber si to, jak chceš. No já si to přibírám, jasně, jsme agresivní prostě a záleží nám na našich věcech a kdyby jsme náhodou přišli o ty 3 trička, co tam máme, tak se postereme asi. Hele, asi jako je to tak, samozřejmě, ano, prostě ty psi, jako ty jako Čech přiletíš a jdeš domů, máš tam prostě něco, já chápu, že v těch zavazadlech lidi měli třeba, se vraceli z dovolený, že tam měli, já nevím, špinavý prádlo, někdo tam říkal, já tam mám mokrý ručník a plavky a to splesniví, říkám, no tak já doufám, že to nesplesniví, to prostě přiletí ten kufr. Někdo tam měl prostě třeba nějaký suvenýry nebo něco, co si vez, ale pak fakt přiletěli Američani. To si pamatuju do teďka, vždycky letěli z Los Angeles do Paříže, z Paříže do Prahy. V Praze byly 4 dny, pak jeli túru. Praha, Český Krumlov, Bratislava, Budapešť, takový jakoby okruh. A tyhle neměli kufr, neměli nic. Já jsem jim dala jenom kartáček a pastu, co jsem jim mohla dát od společnosti. A oni odcházeli, úsměv na tváři. A Ježíš, vy jste tak úžasná. A já, jo, tak si to tady užijte jako v České republice, potažmo teda jako ve střední Evropě. A hele,
Ruce mi líbaly, úsměv prostě, a pak přišel Čech a nemám kufr, co budu dělat? Tak to je jenom taková jako moje, takový můj pohled, a to vlastně i se pak nějak tak celkově propojilo s tím, že jsem se rozhodla, že nemůžu dělat letušku. No a vlastně na to téma těch zavazadel ty máš i e-book? Je to Ano, tak? já teda neříkám e-book, já totiž nemám ráda slovo e-book, takže já jsem si to pojmenovala manuál. Dobře, tak máš manuál. Jo, je to manuál a vlastně jsem v něm sepsala takový všechny mý moudra, co jsem nazbírala na reklamacích. A je to primárně o tom, co máš dělat, co nemáš dělat a na co máš a nemáš nárok, když máš kufr buď to rozbitej, nebo se ti zpozdí, nebo se ti ztratí. Ale jsou tam i jakoby věci, které ti pomůžou před tím odletem. Takže když dám příklad, je tam prostě tip, že když si kupuješ nový kufr někam na cesty, tak strašně moc lidí má černý kufr. Jako ten mají všichni. A oni, když se jako ztrácejí jenom černý kufry, tak pak jdeš do toho skladu těch ztracených kufrů nebo spožděných a máš tam prostě desítky černých kufrů, no tak ten se samozřejmě hledá špatně. Takže já jsem do toho manuálu napsala, hele, když už chcete černý, tak si ho nějak aspoň barevně označte, nebo dejte si tam nějaké mašličky, nějaký, já nevím, obrázky, anebo si prostě kupte něco nápaditýho, protože není nic horšího, než přijít do skladu a černý, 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 a máš jich tam třeba 40, 50 a všechny jsou stejný, identický. Samozřejmě pak jsou další postupy, procedury, jak se to zavazadlo identifikuje, ale když mi někdo napíše, chybí červený kufr, tak já přijdu do skladu a kouknu, jestli tam je červený. Není, okamžitě volám, hele, nepřišel ještě. Než jdeš to, mám černý kufr, musím, že ho všechno prostě zkontrolovat, tak je to takový náročnější. No. A hlavně i, co se třeba stávalo, občas se nám stalo, že si cestující spletli ty kufry na těch pásech, když vlastně přilítneš a čekáš na zavaza, že si občas prostě někdo prohodil kufry. A zase, většinou to byly jenom černý kufry. Jiný kufr si prostě nespleteš. Takže v tom manuálu je kromě těch procedur, co dělat, co nedělat, na co máš nárok, tak i takovýhle typy. Mm-hmm. To mě připomíná, že přesně tohle, jak to říkáš, tak nejenom ve vašem nějakým ztrátovým skladu, ale i jak jedou ty kufry, prostě, že si je máš vzít, tak prostě pokud já mám nápadný kufr, tak stojím a jako klidně si u toho můžu dát cigáro, protože prostě až pojede ten můj desetibarevný, tak ho uvidím. A nepotřebuji sledovat každý štítek na černým nebo hnědým kufru, no. Je to tak? Tak ano. V tom skladu to pak musí fungovat podobně, že jo? Přesně a tak. Mně ještě Leni napadá, když máš celý tady to plánování dovolené, tak děláš to jenom jako komplexní službu nebo dokážeš vytáhnout jakoby pár kroků, které dokážeš rozkouskovat. Například nechci od tebe plán, ten si udělám sama, protože se hodlám válet v hotelu. Hotel si zařídím a potřebuji, abys mě na to sehnala třeba nejlepší letenku v nějakém nejlepším termínu. Takže děláš takové kouskové věci? Jo. Nazvala jsem si to dovolenkový průzkumník, uvidím, jak se to zase bude jmenovat do budoucna. Tohle ta spíš služba fungovala přes léto, jak teďkom, že jo, covid a lidi prostě jenom se třeba ptali na nějaké otázky, nechtěli úplně přesně naplánovat tu dovolenou, takže jo, přesně tak, jako řekneš, hele, chci letět tam a tam, prostě poraď mi, jaký jsou jako nejlepší letenky. A já tím, že jako nepracovala jsem nikdy na ticketingu nebo na prodej letek, jsem přímo nepracovala. Ale tím, že jsem to i studovala, tak já samozřejmě se kouknu na tu letenku, kouknu, jak to letí, vidím i hned podle těch čísel a písmech poznám, kdo to operuje, tu linku, jaký máš třeba dlouhý přestup, jestli to na pohodu stihneš, nebo jestli budeš trošku ve stresu. Takže to není jenom o tom, že ti dám, že chceš letět z Prahy do, nejme tomu na Sri Lanku, do Kolomba a tady ti vyplivnu jako nejlevnější letenku. Samozřejmě koukám i na ty další parametry, aby si zbytečně dlouho nečekala na přestup a tak, no, tak aby to bylo takový jako, aby jsi dostala takový ty všechny informace, které ty si jich jako úplně nemusíš všimnout. Mm-hmm. Tak to je fajn vědět, protože jinak jako letenku dobrý, dokážeme si nějakým způsobem najít všichni, že? Jakože tu klasickou. Když se na něj díváme týden, tak se nám třikrát stihne zdražit, že? Klasika u těch společností, že když už to tam máš jako rozklikli, tak ti už zdražijou. Ale proto já vždycky říkám, že tě ještě přerušu, no. Proto já vždycky říkám prostě hledat všechno v anonymním oknu, ale pak je i skupina lidí, kteří tvrdí, že už ty anonymní okna jako k ničemu nejsou a že už ty vyhledávače a nějaký ty prostě algoritmy leteckých společností, už to takhle nefunguje. Nevím, já jedu letenky, ubytování v anonymním okně a nikde se mi pak nezobrazuje přesně na Facebooku,
kdekoliv, pak prostě Jasně. se na internetu se ti nikde jako ty nabídky a to, co jsi hledal, se, nikde se mi to tam nezobrazuje. Takže jestli to funguje, nefunguje, netuším, ale všechno vyhledávám v anonymním oknu a to doporučuji i tobě. No, tak jako já jsem se vždycky jenom dívala jako jen tak, mě jenom zajímaly třeba ty ceny, ne, že bych vyloženě hodla někam odcestovat, pokud jo, tak pokud se mě to na počítači zdražilo, tak jsem si to dala přes mobil, přes data, že jo. Jo, zase Jasně. jako nový člověk, takže žádný problém. Ale to s těma přestupama, jestli se dá stihnout nebo nedá, to si člověk třeba neuvědomuje, že přijde, jo, já mám hodinu na přestup, to je OK. Ale mě takhle cestovala třeba švagrová z Ameriky, z Floridy, a cestovala tam s dvouletou neteřínkou vlastně. Jo, to nebylo její dítě, ale ještě další švagrové dítě. A vezla jsem do ČR a přestupovali ve Francii. A byl tam na přestup, já nevím, skoro 2 hodiny, že ona říká, jo, to je dobrý. No a ono hovno, jako jo, protože ona říká, to bylo, jak kdyby to letiště bylo úplně jako v jiném městě, jo. Že tam fakt cestovala s těma zavazadlama, jak kdyby na jiný letiště, a přitom to bylo furt to jedno. Takže to je dobré, že to Jo. podle toho dokážeš taky poznat, to je fajn. Tam ono samozřejmě, ty když si kupuješ letenku s přestupem a dejme tomu poletíš to se stejnou leteckou společností, tak ta letecká společnost ti nesmí správně prodat přestup, který nejsi schopná stihnout v tom přestupovém místě. Takže ten systém by tě neměl prostě pustit, přestoupit přes Paříž, dejme tomu za 30 minut. Já nevím, kolik teď má jako Paříž daný, jo? Jaký čas. Ale správně by tě ten systém vůbec neměl nabídnout letecký spojení, který nejsi schopná na tom přestupu stihnout. Já jsem v Paříži nepřestupovala, byla jsem tam, jestli teda letěla ta známá přes CDG, přes Charles de Gaulle, přes to největší Ano, de pařížské Gaulle, letiště. švagrová, no. Přesně tak. Tak samozřejmě u těch velkých letištích pak se, musí člověk počítat s tím, že to není jako tady v Praze, že prostě přeběhneš mezi terminálama s kufříkem v ruce, ale přesně tak, ale že prostě někde jezdí vlaky nebo prostě nějaký No. vláčky, metra mezi terminálama a je s tím samozřejmě potřeba počítat, no. Jo, ona Ale cestuje jestli měla 2 hodiny, dvouletým no a to je právě druhá věc, že dětem. potom, když to máš fakt na kvap, tak sama si to uběhneš, když to řeknu, sama jsem si to několikrát Jasně. zažila, ale nedokážu si představit, že ty hoňky, které jsem zažila na několikrát na přestupu, bych absolvovala s dětmi. S dětmi bych to nezvládla a ty letadla by nám polítly. Tak ona to teda nakonec zmákla, ale možná s tímhle ty letecké společnosti taky nepočítají. A je fajn, že říká, jako, že byste měli počítat nějak, jenomže počítají asi pro nás jako osoby a nepočítají, že máme třeba 4 malé děti. Třeba No, někdo, nevím, já jasně. ne, zaplať pán Bůh, Jako třeba ale... na některých letištích, jsou teď i v Praze, jsou, není to teda, že by to bylo úplně nový, ale jsou tam třeba takový letištní erární kočárky. Takže já, kdybych měla fakt dítě, který chodí pomalu nebo běhá pomalu, tak ho frknu na ten letištní erární kočárek a prostě běžím s kočárkem. To je třeba, co se jako dá využít. Já bych ho Ale klidně upřímně nevím, jestli je mají v Paříži. vozit. Na ten, co je na zavazadla. Jo, ale když Jo, tam jo. říká třeba v té Francii, že tam nějaký vláček, metro, no, tak tam ti asi moc kočárek moc nepomůže, že? Takže Hele, nevím, nedokážu říct, jo, já vždycky říkám, musíš jako se do té situace dostat, aby si pak vyhodnotila, co je pro tebe nejlepší. A samozřejmě, když tím třeba ten člověk nepočítá, pak mu je řekne, hele, tam máš ještě muset jet s vlakem a já nevím, co všechno. Tak jo, nám se to stalo taky, když jsme přiletěli do Kuala Lumpur, do Malajzie a nestihli jsme skoro navazující ještě odlet z Kuala Lumpur na Borneo, tak taky místní mi řekli, no ještě musíte vlakem. No, já jsem málem vomdlela, protože prostě já jsem měla pár jako 10 minut do odletu a potřeba jsem ještě na check-in, jo, že to nebylo, že už jsem běžela na odlet. No a samozřejmě vlak, nakonec přijel nějaký úplně ultra super rychlo vlak a jeli jsme 3 minuty. Aha, 3 minuty, tak jo. to je Ale dobrý. stejně mě to jako vystresovala tenkrát ta informace, že mi řekli, že pojedu vlakem. Já jsem si představila, že pojedu někam 20-30 minut vlakem. A fakt to byl Jasně. takový ty rychlý vlak. Jeli jsme třeba 3 minuty na jiný terminál, no. No a to je to, co vlastně ty obšpizneš za mě. Jo, Jo. protože jako víš co, pro mě, dobrý, tak poletím do Francie, nějaký Charles de Gaulle, dobrý, no, tak vystoupím, nastoupím, jedu. Ale nevím, že tam může být nějaký ten, nebo tady teď, jak říká Malajzie, nevím, že to musím na nějaký vlak, který 3 minuty a dobrý, že to všechno stíhám. Já bych vystoupila přesně, jak ty bys čekala, ty vole vlak, no tak to jsou v prdeli. Jo, ještě si představím vlak jako Český dráhy, který má hodinu zpoždění.
Jo, takže to je přesně to, co ty vlastně máš obšpizlí a ta služba, kterou pro mě vlastně uděláš. Ano, já vždycky, když už takhle ten klient letí přes nějaký fakt velký letiště, tak přesně koukám, jak jsou terminály rozloženy, jestli tam jezdí nějaký vlak, autobus. A někdy se mi i podaří samozřejmě dohledat, že vím, jakou letíš linkou, takže já jsem občas schopná dohledat, na který terminál to letadlo přistane a z kterého terminálu ti potýká ten navazující spoj. A vlastně se tak na to kouknu jako obšírně a řeknu ti, hele, prostě seš na stejném terminálu, anebo hele, máš to mezi dvouma terminálama, musíš prostě autobusem, vlakem nebo poběžíš něco takového, že to třeba na rychlost. Jasně. Tak to je super. To je hodně výhodný, jako jo. Ono možná se to hodí i kdybych jako hodlala jet na takovou tu hotelovou dovolenou, ne na nějakou, kde potřebuji nějaký program, ale jenom nechci s cestovkou, protože mi to jakoby sere, nevím, mě třeba sere, protože Egypt lítá prostě o půlnoci z Prahy, jo. Já nechci letět z Prahy, chci letět z Brna, no tak to asi tady neklapne, ale že tam přiletím ve 4 ráno a v hotelu mě ubytují až ve 2 odpoledne, jo, že bych si třeba vybrala nějaký jakoby soukromý let, nebo soukromý, jakože ten nějaký veřejný. Jo, tak to je fajn možná i pro nás, co nemáme ty zážitkový dovolený, co si někde procestujeme něco, tak možná i takhle by se to dalo udělat. Určitě akorát třeba ten check-in prostě na tom hotelu, ta 14. hodina fakt platí jako celosvětově. Jo, že takže v uvozovkách se ti může stát, že přesně poletíš sama, ale stejně prostě přijedeš na ten hotel ve 12 hodin odpoledne a oni ti stejně řeknou, že prostě ti dají ty klíče od pokoje až ty 2 hodiny. Prostě to platí celosvětově tak jako check-out, prostě odhlášení z hotelu je v Jasně. 10 ráno. No Ale to hele, něco jsem procestovala a jako nemůžu úplně říct, že to tak platilo vždycky a je. všude. Prostě někde jsme přiletěli v 8 ráno a v 9 ráno jsme dostali pokoj. Pohodě, Někde jsme, jasně. přesně tak, někde jsme ho nedostali, někde prostě jsem na ně hodila očka, dala prachy do pasu, no a pokoj byl Jasně. tak samozřejmě. Takže je to, řekla bych, hotel od hotelu, záleží, co tam narazíš na člověka a samozřejmě, když mají plný hotel a ty přiletíš v 8, nebo Tak budeš v musí hotelu v 8, uklidit. musí to uklidit, teď lidi se do 10 odlašují, tak tam pak nemáš moc co jako vymýšlet. Ale vždycky já říkám, za zkoušku nic nedáš, musíš se zeptat a když je, tak si myslím, že daj. A když je a nechtějí dát, tak když dáš nějaký Tak zaplať. úplateček do pasu, Jasně. přesně tak, tak to jako No. taky může kopnout. I když No je a... pravda, řeknu ještě moji zkušenost, když jsme byli na Sicílii, jsem byla těhotná, jsem byla asi v 6. měsíci a přesně odjížděli jsme, to jsme byli tenkrát s cestovkou ještě, protože nás to vyšlo finančně levněji, to byl nějaký super last minute, že prostě v pátek po práci jsme se rozhodli, že v sobotu ráno letíme, takže já jsem přiběhla z práce, zabalila a odlítali jsme. A hele, končili jsme pobyt, všechno a měli jsme vyklidit do 10 hotel a teprve ve 13:30 nás měl vyzvedávat autobus. Hele, měla jsem buben, jak nevím co, prostě těhotná. Prachy jsem nabídla a stejně mi ten pokoj nenechali. Prostě mi ho nenechali ani o 2 hodiny později. Takže záleží. No, jenomže, víš co, jako s tím, že mě ubytují ve 2, s tím počítám, ale tím, že to letí o půlnoci z té Prahy a jsou tam ve 4 ráno, to znamená, celý den nespím, v letadle já nespím vůbec, já jsem tam nervní a všechno, pak přiletím někde, sedím tam v tom horku na té recepci jako do 2 do odpoledne. Takhle, když teda teoreticky mě najdeš cestu po mé ose, tak tam můžu přiletět z těch 11 a to už do 2 je v pohodě a hlavně poletím jakoby ve dne, kdy nejsou unavená, nasraná, protivná, hladová a já nevím co. Takže... Jo, je to tak. Tam No. právě třeba zrovna ten Egypt, tak to samozřejmě hlavně přes tu sezónu od toho května, června, kdy nejvíc samozřejmě prodávají letecký zájezdy, ty cestovky, tak většinou ty čartrový lety právě, co lítají takhle pro ty cestovky, mají většinou takovýhle lety. No. Netvrdím, No. že lítají jenom v půlnoci nebo ve 4 ráno, mají lety i prostě odpoledne, dopoledne, ale jo, my když jsme letěli naposledy na Kypr, tak taky odlet ve 4:10 ráno. A já prostě ani ne 2letým dítětem. Takže taky, vstávačka v 1 ráno, že jo, aby No. jsme ve 2 prostě byli na letišti a A to jo, je to tak. ještě jsi u Prahy, jo? Já tam se musím dopravit ještě z Brna. Takže No, ještě jdeš úplně dřív.
Protože co To kdyby bych náhodou letěla z něco Vídně. To že bych jo? letěla z Vídně. To bych No. letěla z Vídně, být na tvém místě. Jo, no tak víš co, parkování v Praze na letišti má manžel zdarma, protože tam dělají celé letiště požární ochranu. Jo. A ve Vídni hovno, že? Takže byla to varianta. Rozumím. Ale my jsme měli původně třeba předloni právě zajet z Brna. A oni, jak přišla ta korona, tak oni nám ho změnili do Prahy, že nějak to jako zkrouhli, takže jsme museli právě letět z Prahy. Já jsem byla poprvé na pražském letišti a úplně ho nesnáším, abych pravdu řekla. Brněnské letiště je krásný. Pro. Nevím, už tam ani nejsou ty kouřící kukaně v Praze. Jsou i No, ne. vevnitř. No hovno, nic tam nebylo. A kdy jsi letěla z pražského letiště? No předloni. Předloni. Tak hele, já to zjistím u kolegyně, která právě má všechno tohle na starosti. Ta, co dělá veškerý značení, dětský koutky, všechno. Hele, po rozhovoru to zjistím a pak ti No, napíšu. tak to zjistím, protože i manžel to tvrdila, říkám, že tam dělají celou požární ochranu, že ty budky zmizely už asi před 3 rokama, nebo No, před jasně. 4, a že i No. oni tam musí s tou kartičkou chodit kouřit někam, jakože dopryč, jo? No Takže tak super, zrušili tam kouřící budky. tak to ti zjistím, protože já jsem No. letěla naposledy 2019 říje na ten Kypr a dala bych ruku do ohně, že když jsem čekala na kufr, tak tam byla zakouřená budka, že jsem neviděla do ní, že tam fakt byli lidi. Ale hele, zjistím ti to, protože teď jsem vlastně 2 roky jsem neletěla, jak začal covid a pak jsem byla těhotná, pak porod, takže jako teď se nám to jako nepovedlo, ale kdyby ses mě zeptala za 1000 korun, tak ti odpřísáhnu, že tam ty kouřící budky v tom tranzitu jsou, ale zjistím ti to. No, to mě zajímá, protože jako všichni tvrdí, že ne, a my jsme tam byli a fakt jsme jako žádnou nenašli. Jo? Zjistím. A tady v Brně jsou kouřící budky, teda doufám, že je taky nezrušili, ale hlavně je to takový malý. Jo? Projdu tou zónou, jdu se klidně najíst, všechno už si tam nakoupím, co si vezmu s sebou do letadla. A mně přijde, že v té Praze je tam jakoby víc těch postupů, jo? Že jak mě už dostanu někam, tak už neudělám nic. A tady prostě jenom jakoby jedna ta mezičást, jo? Takže, no tak to je jedno, já nejsem cestovatel, já jsem cestovatel na hovno, jo? Ale lidi, mě ještě zajímá, ty sama máš malé děti, jestli se dá, no tak pro tebe se dá, jasně, protože za prvé se domluvíš a všechno dokážeš si to zorganizovat, ale jestli i pro ty ostatní to dokážeš naplánovat i s malýma dětima. Heleď. Dokážu, ale moc se mi to nechce dělat. A teď to nemyslím nějak jako zle vůči ostatním maminkám, ale já jsem jako maminka minimalista. Dost věcí neřeším. Dost věcí mám fakt u zadku, když to tak řeknu. A pro mě jako jediný, co já, když poletím s dětma, tak budu řešit, kam letím kvůli jídlu, aby mi tam nejedli nějaký prostě extrémně pálivý jídlo, abych pak neřešila jejich prostě zažívací nějaký střevní potíže, jo. Takže to je pro mě první faktor, abych se s dětma mohla jít večer sednout do restaurace nebo si tam prostě na ulici koupit jídlo, abych věděla, že se to 4letá dcera může na pohodu dát. Jasně. Žádný special jídlo pro mý děti v životě jsem neřešila a řešit nebudu. Asi musím zaťukat, mám výhodu, že mý děti jsou hrozný všežravci, takže já nemám vybíravý děti, tak to mi asi taky dost jako pomáhá jakoby při výběru potom dovolený. A co řeším? No, pak řeším maximálně moře a pláž, aby tam byl písek, protože potřebuji, aby se tam ty děti jako cachtaly, abych já si taky odfrkla, abych neřešila nějaký kamen. A Přesně tak, čistý. přesně tak. Ano. A tím jsem vlastně skončila. A pak prostě jsou, pak jsou prostě, a ještě samozřejmě, jak jsem minimalista, tak netahám dětem bambilion věcí. Za první, že letíš do tepla, tak toho moc nepotřebuješ. Když se zakydají, no, tak to přepereš umyvadle, anebo když půjdeš přes Airbnb, tak si vezmu byt s pračkou a prostě si tam ty věci jednou týdně přeperu. A nebo si je nechám prostě vyprat v hotelu. Většinou to nestojí nějak moc peněz. Takže já se dokážu fakt zbalit do příručního kufru. Neberu dětem bambilion hraček. Prostě, jak říkám vždycky, nestěhuju jim půlku dětského pokojíčku. Když jsme letěli s dcerou na Kypr, tak říkám, hele, chceš bábovičky? Máme tady igelitku báboviček. Nevešla se mi do kufru, logicky kam. Lopatku, hrabičky a vem si dvě Nazdar. bábovičky. Přesně, více ti tam nevejde. Jak to dopadlo? Vždycky jsme byli na pláži, dávali jsme si tam k obědu nějaký caciky, třeba s hranolkem a dávali do takových pěkných, fakt pevných mističek. Po zbytek pobytu jako bábovičky sloužily tyhle ty mističky. Takže nebylo potřeba sebou nic tahat.
Ale hodně třeba ty maminky přesně řeší, že nechtějí vůbec nic řešit pro ty děti. Já nechci řešit tu vodu, to pití, to jídlo, že prostě chtějí většinou třeba nějaký all-inclusive No. hotel, aby ty děti měly neustále přísun prostě pití, jídla, aby tohle to nemuseli řešit. Jo, rozumím tomu, že jako to třeba nechtějí na té dovolené řešit, ale já taky jako tady nemám neustálý přísun jídla a pití, když jsem doma. Taky jako tu vodu, když trhnu, když dojde, taky musím mít koupit. Když mi dojde to jídlo, tak taky musím mít nakoupit, abych ten oběd uvařila. Takže to, že já jsem na dovolený ráno vstanu, jdeme na snídani, to je vždycky, to u mě, to přesto nejede u mě vlak. Na tom, na dovolených nevařím zásadně. A potřebuji mít snídani v ceně. Takže jdeme na snídani a pak jdeme na pláž, no tak to vezmu přes nějakou obsluhu, jako samoobsluhu, tam nějakou večerku, vezmu prostě litr a půl vody, litrový džus, namíchám nám to na pláži, si prostě děti tam koupí ovoce nebo něco a to. A prostě to neřeším, když to tak řeknu. Době. A pak jsou přesně ty maminky, které to řešejí a dokonce jsem nedávno v jedné cestovatelské skupině četla od jedné maminky, kolik si má sebou vzít litrů kojenecké vody, že letí na týden. Takže Ty vole. já Kojenecké chápu vody, jo? na přípravu umělého mlíka, přesně tak. Protože to Takže dítě jako jinak umře. Pokud jako bude mít no, mlíku. Nebo já jsem balenou nějakou, jakoukoliv. hele, nevím, já jsem paní napsala, že tam, kam letí, že taky jako se rodí děti a ty děti tam žijou, takže určitě kojeneckou vodu jako sežene tam a netřeba sebou prostě tahat 20 litrů vody. Ale fakt ta maminka, no ty se směješ, ale ta maminka fakt chtěla brát několik litrů vody a prostě teď řešila, jak to přepraví, jestli v petkách nebo v nějakým prostě jako barelu, aby to dala do kufru. Tak fakt jí většina lidí psali, helejte, jako tam jsou obchody, tam prostě si půjdete koupit buď tu kojeneckou vodu, anebo si prostě koupíš, já se přiznám, já to tolik úplně neřeším, tak prostě si No. koupím jinou balenou vodu a když se Ano. bojím, tak ji třeba převařím na pokoji v rychlovarné No. konvici a do toho tomu dítěti udělám mlíko. Takže a tohle já jako řešit nemůžu. No, Takže já jenom vidím, že já jsem strašně krkavčí matka od narození, ještě, že má chudák 15, protože tohle je konec. Já mám pocit, že kojeneckou vodu jsem kupovala, tak asi nevím, první 3 měsíce bych tipla. no, já taky No, něco takového, ale jako chápu, že prostě pak jsou ty lidi třeba ve stresu, že někam letějí a i zrovna minulý týden jsem u mě ve skupině natáčela o tom video, proč jako nechci tvořit pro tyhle ty maminky. Že to je přesně z toho důvodu, že mě to nenapadne, jako jim na to myslet v rámci toho No. plánování, protože prostě mi to tady nese Ty cvakne, to protože to neřešíš. tam je přesně tak. A No. oni naopak zase budou jako nešťastní z toho, že z jejich pohledu jsem jim tam zapomněla zmínit pro ně dost důležité věci a ve finále prostě si budeme navzájem jenom doplňovat věci. Já se budu ptát, proč to chce, ona mi bude psát, ona mi bude ptát, proč, já nevím, jo, proč prostě třeba v tomhle tom hotelu nemají ráno pro děti kaše. Já to neřeším, takže prostě jsem se rozhodla, že pro ně úplně tvořit nechci. Ale zase jsou maminky, které to mají stejně jako já a s tím je to na pohodu. Prostě si ujasníme pár věcí a vím, že můžu plánovat jako pro dospělého, že to dítě letí s nima a oni si to prostě přizpůsobí. Jasně. No, tak já si myslím, že jako normální lidi jsou takový, tak každý to máme jinak, no. No, přesně tak, přesně tak. Takže ano, dokážu ti naplánovat samozřejmě dovču s mimčem, jak říkám, mám malý dvě děti, nebo jak jsi říkal, mám malý dvě malý děti. Měla jsem na starosti děti, co lítají na letišti sami. Mám prostě kamarádky mezi letuškama a i jsme se psali takových nejčastějších, já nevím, kolik to máme, přes 30 otázek pro maminky, co fakt letí s malýma dětma, jako co do letadla, jo, co do letadla, ne, jak to tam prostě funguje, jestli se dítě přebalit, jak ho zabalit letadla. Takže já mám takový jako suma sumárum informací pro tuhle tu jako ideální klientku, ale ještě jsem, jako nikde jsem to nezveřejnila, nikde to nepublikuju, takže dokážu ti poradit, protože to vím, ale řešit to nechci. Jasně. Jo, chápu, to je stejné jako já nechci řešit prostě někoho, kdo je jako a tohle nejde, a tohle nejde, a tam to nejde. Podle mě jde všechno, že? No, Ano. tak jo, jako cestují lidi i úplně s narozenýma mýminama a cestují malem do džungle. A jde to. Jo, takže chápu, Jo, že... je to o tom nastavení hlavně té matky, říkám já.
že prostě když ta máma je v pohodě, tak to dítě bude v pohodě. Když ta máma není v pohodě, máma je nervózní, tak se to jako projeví na tom dítěti. Jenomže bohužel dneska je móda těch matek takových jako právě strašně úzkostných a podobně, takže ti pak mají pocit, že kdyby se to náhodou napilo z balené vody normální, takže to dítě asi umře. Může být. Lení, máme tady nějaký ty? Tak, Lenka píše ahoj, tak to je dobrý. Barča, Lení, super nápad. A hej, netreba se nechat odradit od nikoho. Tak to asi, bylo tohle na začátku? Bylo asi na začátku, jak jsem říkala, jsem založila firmu a že mě všichni, ano. Všichni zrazovali. Přesně tak. Pak Lenka, neuměla jsem si představit, co tato služba obnáší, ale tohle je hodně dobrý. No, já si to myslím právě stejně, že já jsem si furt představila, že mě naplánuješ něco jakože něco poznávat, jo, kde budu muset furt někde cestovat, šlapat, jo, a podobně. A to já nechci. Ale když chceš, tak jo, já to samozřejmě většinou dělám tak, že přesně ti dám ty základní informace o té zemi, takže třeba teď tady mám připravenou, nebo mám už hotovou Srí Lanku, takže když mi řekneš, chci letět na Srí Lanku, tak já se tě zeptám, co tam chceš dělat. Pokud mi řekneš, že chceš na 14 dní na Srí Lanku ležet na pláži, tak ti to budu vymlouvat tak dlouho, že prostě tam nebudeš ležet 14 dní na pláži, že tam prostě je takových aktivit, co tam jako můžeš dělat. Osobně jsem tam byla a projela jsem prostě polovinu ostrova a vím, že se tam musím vrátit, že mi ještě chybí druhá část ostrova projet. Takže samozřejmě naplánuju ti to, ale řeknu ti, že to je škoda, ale je to přesně tak, že jako ti to zpracuju, aby si věděla, jak je to tam s bezpečností, jak je to s jídlem, s pitím, jaký jsou třeba typické pokrmy, jak tam fungují bankomaty, karty, peníze a prostě třeba cestovní pojištění, jestli máš být očkovaná, takový prostě obecní informace, který stejně ty si budeš hledat, když budeš chtít odletět, protože budeš zjišťovat, mám si sebou brát dolary nebo eura a který karty tam fungují a mám být očkovaná a cože tam vlastně mám jít za ty jídla, který jsou ty typické pokrmy a co tam vlastně jíst nemám a na co si mám dát pozor a pak třeba, když jedeš v páru s manželem nebo s partnerem, tak v těch zemích by tě mělo i zajímat prostě, jestli se třeba můžete vodit za ruku, jestli se můžete políbit na ulici. Takže zohledňuji tam i tu místní kulturu, to náboženství, aby si prostě dostala veškeré informace. No a pak ti naplánuju, když chceš putovat tím ostrovem, tak ti naplánuju ty možnosti, že vždycky někam dojedeš a řeknu ti, hele, tady se ubytuj na 3 dny a můžeš vyrazit. Sem, buď si tady půjč auto, nebo ten skútr, že jo, motorku, nebo ti zajistím průvodce, který tě tam prostě vyzvedne, objede s tebou třeba ten celodenní výlet, vrátí tě nazpátek do hotelu. Ale je to takový, že samozřejmě, když chceš toho průvodce, tak to už se musí nasmlouvat, aby se vědělo, kde tě má vyzvednout, kdy, kolik a jaký je tvůj plán. Ale když třeba pojedeš někam, kde budeš cestovat buď autobusem, nebo si půjčíš sama auto, tak já ti jako neříkám, hele, tady teď v pondělí se probudíš v tomhle hotelu a nejpozději v 8 musíš chytit na ten autobus. Ne, prostě já ti řeknu, jsi tady a můžeš jet sem, tady to máš pěší dostupnosti, najdeš tam tohle, jestli chceš jít nebo nechceš jít, je prostě tvoje věc. Jestli chceš ležet celý den na pláži, tak si lež, ale máš tam ode mě výčet těch aktivit, co tam můžeš dělat. To je super a je dobrý, zmínila jsi ty bankomaty a podobně, že třeba, jako nevím, milion lidí jezdí pořád do Chorvatska, jo, já vím, že to není žádná destinace jako to, ale letos jsme byli taky v Chorvatsku, protože, že? Takže autem, jakože to bylo takové jako nejvíc, že to šlo. Ještě já nejsou očkovaná, ani nebudu a tak dále, takže různý země nepřicházely v úvahu a podobně. A teď jako nikoho, i když tam jezdí spoustu let a tak různě třeba nenapadne, že prostě ti Chorvati jsou úplně na palicu a neberou v hospodách jako kartu. Takže my jsme seděli, dali jsme si všichni pizzu, nebo co to bylo, pivo, toto. A pak jste ještě mít nádobí, protože jste neměli na útratu. Teď já, manžel malej Adchán, švagrová teda ne, ta se šla projít. A teď jako dobrý, že zaplatíme, jo? A teď Chán jako vytahuje tu kartu a on jako, že ne. A říká, no dobrý, ale tak to máte asi smůlu, jako jo. No tak nakonec jsme jako všude vyhrabali nějaký, jako dohromady ty jejich kuny, aby jsme to zaplatili, jo. Že to jsou takové věci, a dobrý, tak s Chorvatama se nějakým způsobem domluvíš, jo, ale jsou i země, kde prostě by tě málem nevím co, radši.
tak je dobrý to vědět dopředu. Tak to je určitě fajn, že tam zmiňuješ i přesně tady ty Jo. věci a ty jejich zvyklosti. Jo, já samozřejmě, tam, kde jsem byla v těch zemích, tak to mám jakoby sama vyzkoušený, samozřejmě. Když budu brát, že jsme na Srí Lance byli v roce 2016, tak teď ti na 100% neřeknu, že tam, kde jsem já mohla platit tenkrát kartou, že ti tu kartu dneska berou, protože prostě COVID zapříčinil to, že prostě na Srí Lance je plno věcí a ubytování hotelů zavřených, protože prostě ty lidi, že jo, žádná obživa, žádný turisti, to samý třeba na Bali, že tam prostě zkrachovalo hodně prodejců. Takže ti nejsem schopná jakoby teď říct, hele jo, ale to jsem zapomněla říct u těch itinerářů, že když jsem v té zemi byla, tak ti to plánuju podle vlastní zkušenosti. Samozřejmě si ty informace ověřuju na internetu, takže prostě hledám různé taky blogy a prostě ty informace se snažím ti pokládat z toho tak, jako bys to dělala ty, kdybys to dělala sama. Ale hlavně já vždycky ten itinerář pošlu někomu, kdo v té zemi buď teďkon byl a prostě si to projde a řekne mi, hele jo, máš to dobře, nebo tohle už neplatí, tohle jako je jinak. A nebo většinou seženu někoho, kdo v té zemi žije. Takže mám třeba teď Češku na Bali, která mi kontrolovala itinerář na Bali a ještě mi tam taky doplňovala určitý věci. Mám Češku a Srí Lančana přímo na Srí Lance, se kterými spolupracuji, když potřebuji něco vědět. Teď jsem se domluvila s paní, která žije na Maledivách, taky Češka, takže uvidíme se příští týden. Ona letí na otočku do České republiky kvůli vízum, takže taky. Je to takový, že já ti to sice sestavím, ale stejně pak najdu někoho, kdo prostě tam byl nebo kdo tam žije, tomu to pošlu, abys ty informace fakt měla aktuální. Protože není nic horšího, než mít starý, zastaralý informace, který neplatí. To je jako jet podle automapy ČSFR, Ano, přesně tak. tak, co tady máme dál? Lenka píše, Lení, za kolik vlastně ty nabízíš na plánování dovčí, najít letenky, hotel a tyhle důležité cestovní info? Tak, pokud je to vyloženě na plánování tý dovolený, jakože zpracuju celou tu zemi, hledám to ubytování a ty letenky, tam je teda ještě potřeba říct, že já tobě ty letenky neobjednám, ani ti neobjednám to ubytování, protože ve většině případů už samozřejmě jdeš rovnou na platbu a já od tebe jako od klientky nemůžu vyžadovat platební údaje třeba z kreditní karty. Takže já ti ty letenky najdu, pošlu ti odkaz. Pokud někdy se stává, že některé letecké společnosti to mají blokovaný, to už jsem se taky vyzkoušela, takže tě navedu třeba přes telefon, jak si to máš koupit, nebo uděláme videohovor, když prostě si nejseš jistá. A navedu tě, aby si to ubytování letenky koupila. U toho ubytování je to ještě tak, že ty mi řekneš, hele, chci snídani a chci prostě nutně pětihvězdu, tak A já ti bazén. prostě... A bazén, přesně tak. A číšníka, který mě bude obsluhovat do půli těla, takže já ti se... Takže já ti seženu ubytování, který prostě splňují tvý požadavky, plus třeba cenu, že jo, když mi dává klientka, hele, mám prostě 1000 korun na noc rozpočet, tak toho se chci držet. A já ti třeba pošlu 5, 6 ubytování, ty si nějaký sama vybereš a pak si ho samozřejmě rezervuješ. Ale ty itineráře začínají na 2000 a cena se zvyšuje podle toho, kolik chceš ode mě ubytování. Je to proto, že já v rámci každého ubytování ti zase hledám malý výlety, kam jako dojdeš pěší nebo MHDčka a velký celodenní výlety. Takže když to zjednoduším, čím víc ubytování a přesunů v dané zemi, tím mě se zvětšuje množství prostě výletů, aktivit a o to se zvyšuje cena. Takže nejlevnější ten itinerář, když chceš někam letět a budeš bydlet v jednom hotýlku a já ti zpracuju výlety, tak je to za 2000. Když chceš dvě ubytování, tak je to, myslím, že 3500 korun. Když chceš tři a víc ubytování, tak už je to necelých 6000, ale je pravda, že v těch 6000 už máš třeba tu SOS službu v ceně ode mě, že to tam máš prostě automaticky, že jsem prostě napříjmu, když letíš nebo když někam jedeš, kdyby se ti něco stalo. Takže od 2000 začíná ten balíček, že ti to zpracuju všechno. Pokud chceš ode mě třeba jenom ubytování a letenky nebo já nevím, mi řekneš, hele, chci jet na Tenerife, řekni mi, co tam můžu dělat týden. A já ti nebudu zpracovávat obecně jako Tenerife základní informace, zase jak je to s bezpečností, s platbama, s řízením, tak to mám za 500 na hodinu a jenom prostě ti dám dohromady informace a pošlu ti to. No, já Takže... bych se vyjádřila k tomu, že za 2000, když mě naplánuješ jedno ubytování ještě se všema výletama a informacema, takže je to strašně levný teda, jo.
Já No, vím, už bohužel k tomu jste nevyjadřuju. několikátá. No, takže to jsme odpověděli Lence, pak tady píše Karolín. No, mám pravdu, vidíš to, mám pravdu, kouří se jen venku, píše. To je A to ještě... ostuda, to je ostuda, když jsem z letectví. A to ještě ne před tou halou, tam máš normálně na zemi nakreslený no smoking, no smoking a musíš jít úplně až někde do prdele. Já samozřejmě na to sedu a stoupnu si přímo před, ale... Hele, já jsem nekuřák, takže já si takových věcí nevšímám. Ale hele, zrovna minulý pátek jsem byla na letišti fotit fotky. To, jak jsi mi psala, že jsem No. měla skončit klepetama, že fotím na letišti. A je pravda, že teda jsem vůbec se na kouření nezaměřovala, že jsem si tam fotila věci, co budu teď namlouvat videa právě na odlet z letiště, aby jako to ženským víc pomohlo. A kouření jsem nezmínila. Musím se na to podívat. Ale tohle je třeba jako dost podstatná informace pro spousty nás blbců, co ještě pořád kouříme. Jo, že máš být prostě už 2 hodiny, někdy i 3, jo, někdo tam je 4, protože úplně magor, když jede, když třeba je fakt jedu z Brna, tak kdyby zácpa cokoliv na dálnici, že jo, tak tam potřebuji být fakt dřív. No a teď jako pro mě jsou to 4 hodiny a pro mě třeba tohle hodnotná informace. Jo, Jo, já si rozumím. takže Jako to vidím vždycky to byla, náš point. vždycky se udávaly ty 2 hodiny před odletem. Ono samozřejmě, když to máš jako já, že jsi za 15 minut na terminálu, tak já jako 2 hodiny, 2 hodiny před odletem na letiště nikdy nejezdím, protože Ne. jako já jsem Já většinou už taky odbavená, nemám kufr a prostě přijdu a jdu rovnou samozřejmě přes kontrolu a jdu do gateu. Ale ano, je samozřejmě pravda, že když jsem vezla mý rodiče, když letěli do Dubaje tenkrát, kde jsem mámě poprvé říkala, mami, Wi-Fi password, please, pak už se ti nic nestane a prostě už se vždycky spojíme. Tak hele, se nám tady na dálnici na D7 bouračka. No a my jsme se neměli jak dostat na letiště. A to jsem 15 minut od No. letiště. Už jsme stáli v kolonách a mně tekly nervy, naši začínají být vorosený a přiběhli jsme, hele, check-in se zavíral 30 minut do odletu a naši přiběhli 39 minut do odletu na check-in. A to jsme za rohem. A Jo, to mě si tady trousek, vzlítávají, no. přesně, mě tady vzlítávají letadla prostě dennodenně nad hlavou. A fakt jsme to skoro nestihli. Takže já vždycky říkám, na tohle přesně je potřeba myslet, aby s tím ten člověk počítal, že sice jo, 2 hodiny před je oprus, ale ono, když se ti fakt potom zaseká jako D7 před letištěm, No, tak se tak to je špatně. špatný. A letadlo nečeká, hele, letadlo nečeká. Nečeká, přesně. Tak, Martina se mě tady směje, kouřící budky, to jsem teda ještě neslyšela. No, tak já nevím, jak bys to napsala, je to budka, kde se zavřeš, mají tam odtah, Jo. asi, že kdybych byla zavřena na hajzlu. No. Ano, přesně tak, přesně tak. A Kouřící. díky za tip, dám je do videa. No, vidíš. Lenka, nejsou a už asi poslední před 3 lety jsme šli za personálem v Tunisu a hulili. Natajňáka s nima a v Praze to zmizelo úplně tam bez šance, no. To říkám, fakt jo. A jinak v Tunisu, teda nevím, já jsem v Tunisu problém neměla a v Egyptě teda je normálně vyloženě místnost, která hulí do celého letiště. Tady ty země s tím kouřením nemají problém. Jo, ale tak to já zjistím u té kolegyně, proč to zrušili. To mě teda zajímá, proč to zrušili. Přitom je Ty to budky budka, na kde letiště. jsi zavřená, že tím nikoho, jako, ne to. Tak, co Přesně tady tak. máme dál? Karolín, já bych ráda, já na to tak hovno vidím, já bych ráda zorganizovala cestu do Egypta, Hurghady, pro 7 lidí. 3 dospělé, 4 děti. Ráda bych nějaký all inclusive, abychom nemuseli moc řešit. A to v termínu na jarní prázdniny, to je dobrý termín, jedu s váma, 28.2. až 6.3. asi tak na těch 8 dní. Je něco, co byste doporučila? Doporučila bych určitě jet s cestovkou, protože to levnějc neudělá, že to bez cestovky prostě Hmm. levnějc nejde, protože zrovna ten Egypt a Tunisko a docela i Bulharsko se prostě na vlastní pěst nedá úplně udělat levně. Bavím se teď o tom, že fakt ten člověk jede do toho areálu, chce ten all inclusive a chce ležet na té pláži. Samozřejmě, když budeš chtít putovat po Egyptě a řekneš mi, hele, chci projet z Káhiru, pyramidy v Gíze, údolí králů, tak už ti to naplánuju líp. Jako. Nebo občas se třeba, co vždycky říkám klientkám, to platí třeba i u toho Egypta, že cestovky, když nevyprodají veškerý zájezdy, že prostě neprodají všechny místa v letadle, že najednou se prostě stane, zítra letí letadlo do Hurghady a my tam máme 10 volných prostě míst, protože jsme neprodali 10 jakoby zájezdů,
tak je dobrý sledovat ty cestovky. Oni třeba 24 hodin, 48 hodin před odletem nabízejí třeba za 2000 jenom let Praha-Hurghada zpáteční, jenom aby aspoň jako se jim vrátili nějaký peníze za to místo v letadle, že oni samozřejmě mají tu leteckou společnost nasmlouvanou, ta letecká společnost to už od nich má jakoby všechno, chci říct, jak to řeknu, jakoby vykalkulovaný, takže v tuhle chvíli ta cestovka ví, že hele, máme tady 10 míst prostě v letadle do Hurghady za 2 dny, už je asi neprodáme, tak je dobrý sledovat ty cestovky, který to nabízejí a dá se třeba za dvojku koupit zpáteční letenka do Hurghady, odlet za 24, za 48 hodin a pak už si to udělat po svý ose. Ale tam se musí fakt kouknout na to, jestli ty hotely, který jako nabízejí ty all inclusive, tak zase ty cestovky tam mají nasmlouvaný ceny, pardon, protože tam vozejí prostě kvanta těch turistů a nechce se mi úplně věřit, že ty jako solo cestovatelka dostaneš ve stejném hotelu nižší cenu. Myslím si, že nedostaneš. Vůbec. Ale ano, mám známou, která takhle lítá do Hurghady a není v těchto těch all inclusive rezortech, prostě zaplatí si byt, baráček nebo byt, prostě, který je někde na té vedlejší ulici, když to řeknu, vedle toho hotelu, kde ty bydlíš a má to za směšný peníze, ale není už v tom rezortu. Má prostě klasicky svůj byt a seš tam jako, když jedeš prostě po vlastní ose. Ale určitě Egypt s cestovkou a obecně takový ty svátky, hlavně Vánoce, Silvestr, Velikonoce, bývají nejdražší. Myslím si, že přes ty jarňáky by se možná nějaká, jako, nemuselo by to podle mýho názoru být nějak úplně drahý, protože jarní prázdniny, že se tady u nás točí každý týden v rámci České republiky, když se to dětem jakoby točí, takže nevidím důvod, proč by to mělo být nějaký mega drahý, respektive nevěřím tomu, že já to udělám po vlastní ose levnějc, než když paní pojede s cestovkou. Já když jsem se na to dívala párkrát, ne že bych hodla někde jet, ale že když jsme byli v nějakém tom hotelu, tak jsem se dívala, kolik to tam stojí pro ty lidi, co tam třeba přijeli i ti Egypťani zrovna nebo Tunizani přímo to, jo, a dívala jsem se a to tam vycházelo třeba jako 4,5, 5 tisíc na den, jo, jako na Jo, naše proti peníze, tomu. takže to po vlastní ose zrovna si zaplatit all inclusive hotel asi není dobrá varianta. Jo, myslím si, že Egypt jako nechci říct na 100%, ale muselo by se to porovnat, ale nevěřím tomu, že by to vyšlo levněji. Já třeba teďka v létě, než ten pán zrušil, teda tvrdil, že zákaz cestování do toho Tunisu, tak jsme měli vlastně s kamarádkou objednaný, pak to ty cestovky teda všechno jakoby pozrušovali. A my jsme to kupovali za 11, tuším, úplně bylo to jako málo, jo. A pak 3 dny před odletem, ještě než on to teda jakože zakázal, na což neměl právo, tak to bylo za 5,5, jo. A já říkám nic, já už poletím všechno jenom na last minute, já můžu mít dovolenou, když chci, jo. Manžel, když nahlásí nějaký jakoby termín, jako rámcově, tak taky může mít dovolenou, když chce. Filip prostě ten má prázdniny, takže já už na to seru, já už neplatím žádnou takovou dovolenou, kde bych to Jo. plánoval dopředu. Ale až budu chtít jít na to Bali nebo tak to si nechám udělat od tebe. Jenomže, No, víš, proč já tam to nemůžu jet? Tam se proč? strašně dlouho letí tím letadlem. To se dá zvládnout. A pro mě i Egypt strašný, proto já mám nejradši Tunis, protože jsou tam za hodinu a půl. A co ti vadí v letadle? Jako bojíš se? Ne, to vůbec. Nevlezu se tam, nohy mě bolí, prostě jsou nasraná. Hele, chápu, hele, Kouřit tam přítel můžu, má... přežiju, ale... Hele, přítel má 192 cm a nevím, kolik váží, protože mi to nechce říct, radši se neváží, ale jako nevejde se do... Nebo takhle. Když letíme s klasickou takovou tou běžnou airlinkou v rámci Evropy, tak je tam fakt jako sardinka namáčknutej. Takže vždycky si musíme zvednout tu opěrku, co je mezi náma, aby on se mohl rozkydnout ještě ke mně a já jsem utlačovaná, jo. Ale hele, ty lety, no tak prostě něco prospíš, jíš, oni ti furt nosí něco k jídlu, tak to je docela dobrý. A hlavně je dobrý jako chodit. Chodit a třeba pokud ti otejkají nohy, což mě třeba nohy, když budu dlouho sedět, a i v letadle mě taky nohy otíkají, takže vždycky doporučuji vzít si třeba kompresní punčochy, už vlastně před odletem, fakt si je navlíknout a snažit se třeba jednou za hoďku projít po tom Já letadle, většinou tam protáhnout stojím se. celou dobu.
Já většinou pochoduju celou dobu, nebo si stojím v té uličce, protože pro mě stání lepší, No. než prostě tady na sebe natisklo toho člověka přede mnou. Tady prostě se nevlezu, nohy, no já jsou ne, já jako krátký lety, Ale. a nebo bych potřeba nějaký, nebo pak potřebuji sedět u exitu, Jo. jenomže tady vždycky hned vyprodaný, že samozřejmě ty exitový místa. No tak pak mám pro tebe jednu nabídku, která se neodmítná. Musíš se plácnout přes kapsu a koupit si business nebo first class. Tam máš pak místa, hele, do aleluja. Ale bude tě to stát hodně. No, ale to s cestovkou není, že jo? Tam ti nabídnou jenom místo jako takový. Takže si můžeš vybrat ten exit, když není vyprodaný. No, tak to se přiznám, že hele, nevím, jestli cestovka někdy jako ti dám nabídku, že by si chtěla letět v business třídě. Ale jo, v business třídě máš samozřejmě hrozně moc místa, tam můžeš i ležet. Třeba když by si zrovna letěla na Bali, nevím, jestli tady můžu v tom rozhovoru jmenovat přímo leteckou společnost, jestli tím něco... Jmenuji, jmenuji, samozřejmě. Poletíš se společností Emirat, tak třeba poletíš Praha, Dubaj, vždycky lítala ta velká, obrovská 380, teď ten Airbus 380 nelítá, zase je to kvůli covidu, méně turistů, takže nasadili menší letadlo. Ale když doletíš do Dubaje, tak potom oni mají přímou linku na Bali, do Denpasaru, a můžeš hele si koupit letenku v business třídě. Nevím, kolik stojí teda. Můžu ti to zjistit. No jo, ale to je furt po té vlastní ose, že jo? Ano, ano, ano. No, tak... Hele, já jsem si třeba... Přítel se mě jednou zeptal, hele, ty až budeš hrozně úspěšná a známá, za co jako já budu utrácet peníze, protože já jsem docela fakt minimalista. A když tady přede mě dáš kabelku za 5 000 a boty k tomu, tak samozřejmě baví mě se hezky oblíkat, jako to nebudu zase popírat. Ale já hned tady v hlavě mi začne počítat ta kalkulačka za těch 5 000, že už mám tu letenku někam a radši si vezmu tu letenku, jo, než prostě třeba tu kabelku. Ale říkala jsem přítovi, říkám, až budu mít jednou strašně moc zbytečných peněz, říkám, na všechny dovolený budu lítat v biznisu, protože není nic horšího, než když doletíš přesně na druhý konec světa a jsi zlámaná, totálně vyřízená a jdeš si prostě lehnout na ten hotel a jako musí se dát dokupy samozřejmě. Takže já jsem řekla, jestli budu jednou lítat v biznisu, tak doufám, že, hele, že to jednou vyjde. A jako je to znát, hele, je to znát, o tom žádná. Znám lidi, co lítají v biznisu a prostě máš tam tu pohodu. Lehneš si, natáhneš si ty nohy, pak spíš jako. Ono záleží možná i jako od letadla. Tady to, co lítá s cestovkama, ty čartrovky. No ne, tam nemá šanci. To je úplně strašný, ale třeba malej, když byl vlastně jako s tchánem v Americe, tak říkal, že to letadlo prostě samo o sobě je větší, jo? Že i ta homeless třída je prostě větší. Jo? Jo, je to tak, je to tak. No. Když třeba se zase vrátím k té Emirates, tak přesně, když my jsme několikrát letěli linku Praha-Dubaj se společností Emirates, tak přesně, napří přítel to vždycky pozná, ten si sedne a on říká, já se sem vejdu, poletíme tady nějaký charter, prostě nebudu jmenovat, která letecká společnost, a nevejdeme se, nebo respektive já jo. Nebudu, třeba travel service, že? Ano, nebudu. Ale ono nemáš, ale ono tady nemáš moc jako na výběr, jakou jako no, leteckou společnost. No? Jo, samozřejmě pak ty cestovky ještě třeba mají nasmouvaný, že si pamatuju třeba i do Egypta, že když to naletěl Smartwings, tak to letěli třeba Egypt Air nebo něco takového, nebo Bulgaria Air od Bulharska. Strašně málo. Jo, strašně málo, ale jasně, prostě jak letíš tou cestovkou, tak letíš prostě s těma klasickýma Airbusama 320 nebo Boeingy 737 a ta konfigurace sedaček je, jaká je a prostě s tím nic neuděláš. No, dřív, ale mně přijde, že dřív tady těch letů, těch, jakože těch cizích bylo víc, že kdysi třeba i do toho Tunisu jsme letěli s Tunis Airem, jo, a tak. A mně přijde, že dneska to všechno má jenom Swarbings nebo teda Travel Service, ono už je to dneska to též, ne? Mám pocit. Ano. No, ano. Takže prostě samej malej zgarb. Tak exit potom, ale potom musíš žádat vždycky exit. Jenom exit, no, jenomže to většinou je vykoupený hned, víš? Já vím, no, protože tam je víc místa na nohy, jak chtějí to všichni ty větší lidi. Tak, Lenka píše, super, to je mi jasné, dodáš třeba odkaz a já si koupím sama, díky za info. A pak píše Karolín, a specifická cestovka Airstop, nevím, co znamená Airstop. Airstop, jo, ta taky prodává zájezdy a
Ty jsou dobrý, zrovna teďkom nedávno řešila paní, že chce jet na Kubu, ne, neřešila to teda se mnou, ale v jedné cestovatelské skupině. A já jsem říkala, hele, to je jako na Kubu, tam třeba z Německa se dá dostat přímýma letama prostě do Havany nebo do Varadéra. Říkám, to uděláte levnějc, jako bez cestovky. No a pak jsem šla na Airstop, dala jsem si Kubu na 14 dní a prdlačka přes Airstop, to bylo mnohem levnější. Airstop nabídnul cenu zájezdu na Kubu na 10-14 dní nižší, než jsem jenom já našla letenku na Kubu. Takže to prostě se třeba vůbec nevyplatilo. Takže určitě Airstop se taky vyplatí sledovat a porovnávat to. Vidíš, tak takovou věc ani neznám, nějaký airstop. Jo, Tak to to je dobrý, koukni na to, koukni na to. budu znát. Spolužák ze střední tam pracoval, takže vím, že to taky. A ta Kuba ne, že by mě úplně překvapila, ale bylo to prostě mnohem levnější. Já jsem našla asi nejlevnější letenku za 23 tisíc. Jenom letenka z Německa nebo z České republiky, teď nevím, na Kubu asi za 23 tisíc a Airstop mi dal za 22 tisíc all inclusive Kubu na 10 dní. Letenka, ubytko, jídlo. Takže tam prostě to samozřejmě nemělo absolutně smysl. Tak to jo, tak to letím na Kubu, kdyby to opět nebylo tak dlouho. Jakože za tohle se nedostaneš někdy ani do Egypta, že? To si budeme vykládat. Ano. Jo, tam my, když jsme byli právě předloni, jo, předloni, tak a to ještě mě to slevnili kvůli tomu, že nám to přehodili do té Prahy a podobně, tak mě to kvůli tomu slevnili asi o 6 tisíc. Ale tam to vycházelo nějakých 3 nebo 24 prostě na osobu, jo. Je fakt, že to teda byl jako exkluziv hotel, jo. Neříkám, že ne, ale protože jsem si řekla, že si to musím zažít přece, jo. Že Já když rozumím. jsem do takových těch jako normálních, takže chci ten super. No on vůbec super nakonec nebyl, takže jsem byla jenom nasraná, ale takže už jako za 60 už na dovolenou neletím, jo. Ale Jo. chtěla jsem si to zkusit. Jo, chtěla jsem být v tom noblesním, no, leda tak Ale ono musí. třeba, kdyby si se vydala, já nevím, jednou třeba na to Bali nebo na tu Srí Lanku, tak já třeba nevím, jak Bali bude v budoucnu, protože když jsem se bavila s tou holčinou, tou Češkou, co tam žije, tak já, když jsem tam tenkrát byla, tak na naše poměry je tam fakt všechno strašně levný. Tam prostě vůbec nejdeš do restaurace nebo do obchodu, aby si podvědomě třeba přepočítávala, kolik stojí voda, protože to jsou prostě šušně pro nás, když to řeknu takhle. Takže ono kolikrát třeba známí lítají do Turecka, do nějakého super hogofogo prostě hotelu. Pro mě jako za strašně moc peněz. A ve finále já jsem zjistila, že když si připlatím jako 10 tisíc, tak za to udělám 3 týdny na Bali versus oni 10 dní v Turecku. Takže tím chci říct, že třeba když letíš fakt do té Asie, to Bali nebo celkově Indonésie, Sri Lanka, tak na tom je fakt nejdražší jenom ta letenka. Bohužel, jako to tak je, za letenku zaplatíš samozřejmě třeba 12 až 16 tisíc. Bavím se tady o Sri Lance. Jenže potom, jako my jsme na té Sri Lance spali za 400 korun na noc, 200 korun na osobu se snídaní. A ono, jako když seš tam pak 10 dní, tak prostě ti to bude stát to ubytko 2 až 4 tisíce, dejme tomu na osobu, podle toho, jaký chceš samozřejmě luxus. Samozřejmě, když půjdeš do drahých hotelů pro turisty, tak taky zaplatíš 1 500 za noc. Jo. Ale když chceš bydlet u místních, což já vždycky doporučuji, abys tu zemi poznala jakoby nejvíc, tak jsou to tak, potom tak strašně jako minimální položky, že se fakt Sri Lanka se dá úplně na pohodu udělat pod 30 tisíc a můžeš tam být měsíc. Na Cože? osobu. Bavím se na osobu teď, jo? Jasně. Bavím se na Ale osobu. měsíc, jo? No jasně, teď tam prostě budu brát, že Jídlem, s zaplatíš. pitím. Ano, bez průvodce. Bavíme se teď bez průvodce, kterýmu neplatíš službu a neplatíš Jasně. samozřejmě pronájem auta. Ale kamarád tam byl tam měsíc, cestoval MHDčkem, prostě řekl si vlakama, autobusama, řekl, že si to chce užít, že se nebude nikam honit. A jako jistým, já když jsem jela vlakem na Sri Lance, tak stál 7 korun. Jela jsem hodinu a půl z jednoho města, kde stál 7 korun. Takže ono, když jako se tak na to naladíš a fakt máš ten čas a chceš si to užít a netoužíš po nějakém luxusu, že budeš fakt v 5 hvězdičkových hotelích a že budeš chtít nutně wellness a bazény a já nevím co všechno, tak je to tam fakt levný. Fakt. Tak já bych jako luxus nepotřebuju. Klidně můžu spát na zemi, ale potřebovala bych teda ten drink s tím paraplíčkem, jo? Respektive pivo, do kterého si píchnu paraplíčko klidně.
Ale Jo, by bylo asi jako teď, ale přiznám, že úplně jo, když jsme prostě byli úplně v ne nějakých odlehlejších částech, tak normálně tam pivo bylo, pivo, no, víno. Ale třeba teď jsem řešila tu paní na Maledivách, tak třeba na Maledivách je zákaz alkoholu, takže pokud máš ráda alkohol, tak se nedostaneš k alkoholu, pokud nejdeš do těch drahých rezortů. já tak na Maledivy už nejedu, to už je Ale jasný. hele, Co hele, zjistila jsem od paní, když jsem s ní měla minulý týden video hovor, ona zrovna ležela na pláži, takže prej okolo těch ostrovů na Maledivách plujou prostě plovoucí bary, nevím teď přesně, jak se to jmenovalo, mi to říkala, a otočila mi fakt kameru na moře a prostě byla tam velká prostě nějaká jachta. A ona, hele, tam je jediný místo, kde se tady můžeš napít. Ona byla na ostrově, kde žijou i místní. A tam se prostě k alkoholu nedostaneš. Alkohol je tam zakázaný. Ano, na černém trhu ho seženeš. Nelegálně. Seženeš si ho. Ale oficiálně ho nikde neseženeš. Nekoupíš ho tam prostě v potravinách, supermarketu. Nikde ho tam nekoupíš. Takže mi říkala, že ty cestující nebo ty turisti, co jsou na těch místních ostrovech, kde jsou místní lidi, že nechtějí být v těch drahých rezortech, protože Maledivy taky. Všichni si představují, ty jo, Maledivy, to bude prostě 100 tisíc na osobu. Ano, pokud chceš bydlet v těch chatičkách na té vodě, tak samozřejmě to je drahý, o tom žádná. Ale pokud pojedeš na ostrov, kde není ten resort, spokojí se s guesthousem, kde ty prostě obsloužejí místní, budeš tam mít jenom jednu restauraci, jeden supermarket a jinak nic, tak se to zase dá prostě pořídit za 0,0 prd. A říkala, že vždycky stačí majitelům říct, chci na tu loď, potřebuji alkohol, a oni prostě zavolají nějaký prej speedboat, nějakou loď, ta pro tebe přijede, odveze tě na tu jachtu, ty si tam můžeš pít a pak tě zase odveze na zpátek na ostrov. Ale to bude určitě Darda. Ne, říkala, že to vůbec není žádná darda. Ne. Že fakt Když ne. je tam jakoby zákaz, víš, a ta loď to provozuje, tak bych řekla, že Ale si za to nechají fest nevím. zaplatit. Říkala, že samozřejmě, tak ceny mi úplně neříkala, kolik stojí pivo na té lodi. Já jsem se spíš ptala, jestli třeba musí zaplatit nějaký vstup, jako jenom na tu loď. A ona říkala, že někde jo, někde ne. Ale že třeba je to prostě 1, 2, 3, $5, když to řeknu třeba maximálně, že to není nic, jako co by tě zrujnovalo. Ale třeba známá kvůli tomu nelítá na Malediv, že vždycky mi říká, co bych tam dělala, jenom pláž a pít tam nemůžu. Tak jako je to ten relax, že jo, prostě si dát nějaký ten drink s tím paraplíčkem, pak se jít vykoupat, dát si další drink s paraplíčkem. Jo, Hele, tak tak vlastně takže musíš, takže, no to tak neděláš. musíš do toho rezortu, anebo teda musíš vždycky se nechat odvést na tu jachtu tam a tam můžeš pít, opalovat se možná, nevím, ale jako, Tak to je jenom, že opalovat mě tak zase napadlo, nepotřebuju. no to je jenom, že mě tak napadlo, že jako hodně lidí má fakt spojený s tím, že když někdo řekne, byl jsem na Bali, byl jsem na Srí Lance, byl jsem prostě na Maledivách, že to mají spojený, ježiš, ten má strašně moc peněz, to No, prostě muselo jasně. být drahý. Ano, nejdražší je ta letenka, o tom žádná. A za cenu letenky seženeš tady na týden Tunis, all inclusive, o tom žádná. Jo, prostě letenka ti bude stát 14 tisíc na Sri Lanku. Tak jako tě bude stát tady zájezd, ale máš tam jenom tu letenku. Ale pak prostě už to tam fakt máš na naše peníze, prostě fakt za levno. To je dobrý vědět. Tak Karolín píše, děkuju moc. Tak Lení, já tě poprosím, když tady ještě, protože spousta se bude dívat z záznamu, tak když tam budou nějaké dotazy, jestli je zodpovíš. A Zodpovím a hlavně ti zjistím ty kouřící budky. Teď hned jdu zavolat kolegyni na letiště, jak to, že nejsou kouřící budky. jo, mě ten důvod by zajímal, jakože já už jsem smířila s tím, že nejsou, ale zajímá mě, proč. Jestli si tady něco nevymyslela nějaká blbá Unie Evropská, ale Zjistím. ještě tady do toho komentáře pak nasdílej klidně odkaz na to, kde si stáhnout ten tvůj manuál. Na ty No, kufry, myslíš? no jasně. A nebo co ještě máš dalšího? Říkal jsi to, co Nic, jsme... videa budu teprve točit. Videa budu točit teprve. No, ale říkal, že máš ještě tu věc na to cestování s těma dětima. Jo, Ale nemám to graficky zpracovaný, mám to ošklivě jenom ve Wordu text. dobře, dobře, Ale dobře. já si to můžu třeba poslat, kdyby to někdo chtěl, tak ať mi tam napíše a já to tady třeba přes víkend hodím přítelovi, ať tomu dá nějakou pěknou štábní kulturu, aby to nějak hezky vypadalo a mohla bych to třeba pak poslat. No, tak pak si to hoď na web a
pošli odkaz A tady jo, pod. jenže já tam nechci ty maminky s těma dětma. Teď jsem ti to vysvětlovala. Ale uvidíme, uvidíme. Tak prostě někde si to dej tam, kde ti to hlavně bude sbírat taky nějaký kontakt, že jo? Já to schovám úplně na web, někam do rohu, aby to nikdo neviděl, abyste si to mohli stáhnout. Ne, uvidíme. Ty to můžeš mít i neveřejný a uvidí to jenom ti, co budou mít odkaz. Jo, to už jsem tam taky teď jednou měla takovou, omylem takovou chybku a říkám příteli, jak to, že si to furt ty lidi stěhují, když to tam není. A on, no protože tam máš aktivní odkaz. A já, a panika, stáhnout. Takže takhle. Leni, já ti děkuju. No A není myslím zač, si, že já to taky bylo děkuju. pro nás, pro všechny přínosný. Hlavně pro nás, co jsme takový jako přízemní, že furt fakt máme pocit, že tam lítají milionáři a že je potřeba to stát ještě pro celou rodinu třeba, že když jede sám nebo ve dvou, tak dobrý, ale někdy platíš víc těch počtů členů. Jasně. A že i teda to, co je vůbec za možnosti si od tebe objednat a podobně. Takže myslím si, že se ti tady vyspecifikovalo trošku pár klientů, kteří možná budou mít zájem, což je fajn. A Tak to je určitě budu ráda, když se teda s Lenkou domluvíte na nějaké ty vaše plány, protože myslím si, že to dělá dobře a na mě teda moc levně, samozřejmě řeknu to podruhé. já vím, no, už jsi asi čtvrtá, ale hele, začínám, začínám, takže, jak se říká, Jasně. stojím za tím nohama na zemi, nechci Jasně, nějakým, a určitě. hlavně já jsem s těma cenama teď v pohodě takhle a to je základ. Tak to je v pořádku pro tebe, jasný. Každopádně celou podporu od Lenky můžete čekat. Ano. Mně osobně se líbí ta SOS podpora, že fakt kdybych byla jako v prdeli, takže jako můžu zvednout ten telefon. Protože myslím si, že spousta těch, co neumějí anglicky, tak jezdí do hotelu třeba právě z toho důvodu, že tam mají jakože za prdeli toho delegáta. Jo, takže tohle je určitě skvělá služba, přidaná hodnota. A já se těším, Lení, že se třeba uvidíme ještě při nějakým dalším vysílání tady, až budeš mít třeba nějaké novinky pro nás. Dobře, taky se budu těšit. Tak, měj se krásně. Taky se měj krásně a děkuji moc za pozvání. A budu ještě odpovídat do komentářů, kdyby bylo potřeba. Odpovídej, odpovídej. A vy se, kočky, mějte taky krásně a uvidíme se zase příští týden v nějaké další seznamce, až ju naplánuju, protože jsou zase celý den rozlítané jako blbec. Tak. Tak Tak jo, se mějte mějte. se. Ahoj, čau, čau, Ahoj. nashledanou.